Gratulujem Praća Brna pro vitestvi. Skusili smo bit mat ravnani zapas, ma danas dalši ravnani zapas, danak njaki dramatijski konec. Prvi polčas je to bil fajn, utok je bil skveli, hrali smo moc na low postu, ali neni trefili otevrene strele, co smo mali. U drugom polčasu kratka rotacija je bil glavni. Pro mene je to pro kratke rotacije, co nismo mali energije, nismo mali koncentracije, a na koncu Brno je malo vic hrača, mali je moc lepšu strelu než posljednji zapas, gdje su mali špatnu strelu, specijalno pro tri boda. Ali je to ravnanje 1-1, imamo dva domaća zapasa pro semifinale, a budemo skusit dat 110% pro hrad semifinale kooperative. Takže zhodnocení dnešního zápasu. V začátek jsme všechno plnili podle představ, vlastně první poločas jsme sice vyhráli o jeden bod, ale plnili jsme všechno, co jsme si, relativně všechno, co jsme si řekli. Od třetí čtvrtiny se zvýšil tlak Brna, my jsme se s tím nějak nedokázali pořádně vypořádat. Možná nám aj došly síly ze včerejška. Jako je pravda, že jsme postrádali klíčového hráče do Magové proletu, který se snad dostane do sobotního utkání. A co víc, no, vznikl z toho zápas, který skončil o 20 bodů. Nám nestačí nic jiného, než se z toho poučit a v Praze předvíst zlepšený výkon a pokusit se ukončit sérii v Praze. Tak v první řadě je to pro nás důležité vítězství. Dneska si myslím, že se ukázala zejména širší rotace, kterou jsme měli po celé ty dvě utkání. Ve druhém poločase jsme pokračovali v tom tempu, který jsme se snažili držet celý zápas. A tam se to otočilo, ukázalo se to. Dokonce ve třetí čtvrtce jsme USK, jestli se napadlo 7 minut, drželi na tom, že nedali koš, a tam se lámal zápas. Je to 1-1, jsme připraveni se o to porovat i v Praze a přijedeme tam a nedáme jim nic zadarmo. Takže bohužel jsme se zase protrápili trošku první půlkou, kdy jsme se nemohli vůbec dostat do rytmu hry, zase jsme netrefovali v podstatě volné střely, ale druhý poločas zase i jako včerejší zápas nám vyšel docela dobře. Myslím, že jsme bojovali, hráli jsme jako tým, fightovali jsme na doskoku a podali jsme, myslím, super týmový výkon a důležitá výhra.